Galor Kanga, Bořek dočkal. Já vím, Vláďo, ty si tady na adresu Kangy v minulosti říkal jako pár kritických slov, že se ti ten hráč nelíbí, hlavně si tady hodnotil jeho osobnostní stránku. Já jsem minule jsem tady říkal, že Kanga, když dá tisvo, tu svou kvalitu ve prospěch týmu, že to, že to fungovat může. A teď bylo vidět, já si myslím, že to byla i dobře trefená sestava od, od tenera, protože myslím, že Kanga s, s dočkalem, když hrajou, tak ta Sparta je silnější podle mě, mm -hmm. ale musel dočkat sice trošku na stranu, ale já si stejně myslím, že dočkalovo místo je tam na té straně, že není úplně středový hráč, protože on má fantastický centry z té pravé strany a to ty hráči můžou využívat a on je tak chytrý, že on si stejně z té strany se běhne. A Kangovi, Kangovi se tam nepřekáží a, a, Kanga je hodně kvalitní hráč. Jako to jsme říkali, měšlo o to, že se choval arrogantně vůči hráčům, vůči prostě jako na tom hřišti, vůči soupeřům, to z takového jsem, jsem ho neviděl ale teď on proti Plzni. Proti Plzni vybral úplně jiný s pokorou, všechno a taky to bylo vidět. Dal gól, nahrána na gól a, tak, když bude hrát, tak Sparta bude Ondru, jaká je práce s Kangou? E, jako I pro mě musím říct překvapivě, že, že to ustál spoj na první pohled tu roli náhradníka, kdy se vrátil Bořek dočkal Kanga odstaven dočasně mezi náhradníky, ale že prostě na tom hřišti hrál fantasticky. Teď. Mm. Práce s Guelorem Kangou samozřejmě není úplně jako jednoduchá. Na druhou stranu pro ty lidi v klubu ti dostanou jednoduchý úkol. Prostě vedení klubu vyhodnotí, že tohle je hráč, který může prostě tomu týmu a tomu klubu pomoct a vy jste od toho, abyste to zařídili. To znamená eh, hodnotit prostě, jestli ta práce je s ním těžší nebo jednodušší než třeba s Bořkem. Eh, pro nás je prostě jako eh, důležitý s tím Gelorem pracovat tak, aby ty jeho výkony vypadaly tak jako v sobotu proti Plzni. Dobře, ale my ho právě známe jenom z hřiště. Eh, můžeš jakoby jenom třeba naznačit, jaký je mimo hřiště? Hmm. Jestli je takový, jak se o něm píše, jak se o něm spekuluje. Jestli je problematický. Hmm. Tak za mě se moc jako píše o tom, třeba jak chodí oblíkaný, jako to, to je venku každýmu jedno, jak prostě jako, um, na český poměry velmi extravagantně, prostě je tam spousta barviček, je tam spousta kamínků, všude a tak, jo. pro nás je to hmm. něco trochu jako nepochopitelného. Um, jako on má blýskavé blej, hodinky a tak, ale a, a to se řeší moc. Aby, <laughs> je, je, je prostě um, um, jako v té kabině se nechová zase úplně jinak, než by se tam chová prostě zbytek týmu. Tak zase blízkavý oblečení, blízkavý hodinky, to by mohlo zajímat Zuzku. Jako, Zusko, je to důležitý tohle to <sklíram> Jako nesmí to být úplně moc, no, samozřejmě. Jo. Ale já myslím, že my Češi jsme hrozně usedlí, že jako on prostě asi na to zvyklý. A, a, pak samozřejmě tady nám to připadá jako divný, no. Mm, mm. Viděli jste třeba hráče ve španělské lize, jak chodí normálně no. úplně oblíkaný. Přesně tak. No. Podobně. Hmm. Stejně se taky... rozhoduje ten výkon na tom hřišti. Jako. myslím, že fanou, fandové ti prominou hodně věcí. I některé věci začarou, když na tom hřišti pro ten klub hraješ dobře. A... Hmm. a, a prostě dáváš rozvoj zápasy, góly, tak, tak jako můžeš si chodit v čem chceš a je to úplně všem jedno. Já bych se možná v tom ještě trošku povrtal. Ty, když jsi byl <laughs> ve Spartě, řešili se tam, jako, řešilo se tam oblečení nějak zásadně? Ano, ano, řešilo se to a myslím, že docela hodně. Takže... Byl tam takový ten věšák hamby. <laughs> ten tam byl hned v první týden nahoře, takže... <laughs> tam někdy tvoje oblečení? mám pocit, že ne. Mám ne? Potři, že jsem a jak si chodí oblečený? Děkuji. Asi tak, jak teď, já nevím, jestli to je dobře nebo špatně. Hodinky dobrý, ne? a, v, v Ostrave je to jinak? Ne, nebo... tak ono to je vždycky tak s dobou, já bych tam souhlasil, protože přesně my jsme takový, my začneme hledat problém, až když třeba mu nevíde nějaký výkon, tak začneme řešit, jestli má takový hodinky a jestli má takové auto. Spíš bych se soustředil na ten jeho výkon na tom hřišti a, a on teďka ukázal a já myslím, že to prokazuje, že je fantastický hráč.